se na to. Ano, tak prosím. Dobrý večer. Paní Buřková, já jsem se jenom chtěl zeptat, co vás vedlo do kotle? Máte takový pocit, že je to místo pro takového kultivovaného politika, jako jste vy? Já bych se váš možná zeptala, co vás vedlo, že jste sem přišel. Abych měl možnost položit otázku paní Buřkové. Ano, já vám to řeknu, co mě vedlo do kotle a přiznám se vám. V podstatě vedl mě k tomu hlavní motiv, a to sice ten, že mě paní Jilková tak dlouho přesvědčovala, že mám přijít, že mě bylo líto takto příjemné a půvabné dámě odmítnout takto milé pozvání. To vám děkuji, ale nemyslete si, že teď začnu být hodná, ale vážně, já vám chci říct, že Kotel je nejsledovanější diskuzní pořad v této zemi a je to pořad, kterého se politici nejvíc obávají, protože buďme za něj rádi, tady je přímá konfrontace vás, občanů, bez cenzury s politikem. Nikde jinde nemůžete říct politikovi do očí to, co tady. Tak můžu, no, prosím, promiňte ještě jednu větu. Já bych jenom chtěla říct k tomu kotli ještě druhý důvod, který mě k tomu vedl. Víte, pro mě takovýto kotel není nezvyklou záležitostí. Tedy nikoli televizní kotel, ale já velmi často jezdím na pozvání různých obvodních či okresních organizací sociální demokracie na setkání s občany a já se nevyhýbám například velkému setkání v severních Čechách anebo na severní Moravě a musím vám říct, že to jsou setkání, která jsou strašně blízká svojí atmosférou, právě atmosféře kotle. A já si nemyslím, že na velkém plénu, kde jsou konfrontační otázky, nelze diskutovat kultivovaně, nebo se o to aspoň snažím. Vy posuďte, jestli úspěšně nebo neúspěšně. Ta paní se hlásila dál. Ano, vážení, za chvilinku jenom vás upozorním, máme už jenom 6 minut. Otázka zněla, který den je mezinárodním dnem boje proti násilí na ženách. Nabízeli jsme 3 možnosti. 8. březen, 25. listopad a 4. únor. Tak a teď už vidíte tu správnou. Správná byla B, 25. listopad. A poblahopřejeme vítězům. Ladislav Chvojka, Ostrava. Marta Strouhalová, Křepice u Hustopečí a Radka Blahová, Medlovice. Ještě jednou blahopřejeme a posíláme tyto ceny. Jsou to zajímavé knížky, předměty, upomínkové předměty k projektům Největší Čech a Pomozte dětem a také lístky na natáčení banánových rybiček. Tak, to je všechno o soutěži. Ještě jednou gratulujeme vítězům a teď tady je trocha muziky. Hezké ráno.